Čau lidičky, já vás vítám u dalšího videa tentokrát, jak vidíte, budeme tunit toto auto, budeme ho tunit a jdeme na to. Máme na to 165 tisíc. Tak. Pořádný motor. To bude to vlastně. Hohoho. Tak to jako vůbec nevím lidi, pomůžete mi. Tohle. Uvidíme. Zatím to necháme. Kat. To bych asi nechal. Uvidíme. Tak to bych tam dal. Tak to tohle. Aha. Tohle.